ti, kdo dopředu chtějí dávat nějakou upoutávku na kázání a tak, protože já jsem zvyklý pracovat trošku jinak, přes týden pracuji, že jo, v práci a víc se soustředím na to kázání pátek, sobota, když mám pak v neděli kázat. Takže to je vždycky takové do poslední chvíli napínavé, ale v podstatě na druhou stranu je to úžasné, že potom Bůh může jednat a to, co prostě tady dneska sledujete od rána, to slovo, tak to jde přesně v té linii. Asi Bůh nám chce něco říct. A já teda přečtu to, co mě zaujalo, co mě přivedlo na to kázání, a to je z Markova evangelia Marek 12.1. S tím, že to dělám vždycky tak před tou nedělí, tak souvisí i to, že technici jsou v pohotovosti, protože všechny ty verše oni tam musí bystře hledat, takže tímto děkuji technikům. Takže Marek 12. kapitola a tam je o tom, jak Ježíš začal nebo vyučoval svoje učedníky a nejenom svoje učedníky, ale všechny okolo a začal k ním mluvit v podobenstvích. Jeden člověk vysadil vinici, obehnal zdí, vykopal jámu pro lis, vystavěl věž a pronajal ji vinařům a odcestoval. To stačí, jo? To zatím stačí. Co mě tam Bůh jako tak jako upozornil na to, nevím, jestli se zaobíráte takovými věcmi, když si čtete podobenství, že obehnal tu vinici zdí. Jsem si říkal, tyjo, proč? Jo? Tady na jižní Moravě známe všichni vinohrady a jakoby, že by ty vinice se nějak obehnaly zdí. Většinou tam můžete normálně dovnitř a dokonce v zákoně, ve starém zákoně, tak je napsaný, že pro ty nemajetné, oni tam můžou do toho vinohradu a prostě se můžou najíst, že ať už je to réva nebo hrozny, anebo fíky. Fíkovníky se stavily právě ve vinohradech. A tak jsem se jako začal zaobírat tou zdí a přemýšlel jsem proč. A dneska vám chci o tom trošku popovídat, ale přečtu teď ještě jeden oddíl, trošku možná delší, z Jeremiáše z první kapitoly. Takže si můžete najít Jeremiáš první kapitola od 9. verše. Pak Hospodin vztáhl svou ruku a dotkl se mých úst. Hospodin mi řekl, hle, dal jsem svoje slova do tvých úst. Pohleď, dnes tě ustanovuji nad národy a nad královstvími, abys vyvracel a ničil, hubil a bořil, abys budoval a sázel. Stalo se ke mně Hospodinovo slovo. Co vidíš, Jeremiáši? Řekl jsem. Vidím prut mandlovníku. Hospodin mi řekl. Dobře jsi viděl, protože bdím nad svým slovem, abych ho uskutečnil. Stalo se ke mně Hospodinovo slovo podruhé. Co vidíš? Řekl jsem. Vidím kouřící hrnec obrácen sem od severu. Hospodin mi řekl. Od severu se bude valit zlo na všechny obyvatele země. Neboť hle, já volám všechny čeledi severních království, je Hospodinův výrok. Přijdou a každé si postaví trůn u vstupu do bran Jeruzaléma, proti všem jeho hradbám, okolo i proti všem judským městům. A já nad nimi vyslovím svůj rozsudek za všechno jejich zlo, že mě opustili a pálili oběti jiným bohům a klanili se dílu svých rukou. Ty však přepásej svá bedra, vstaň a mluv proti nim všechno, co ti já přikáži. Netřes se před nimi, jinak tě roztřesu strachem z nich. A já, hle, dal jsem tě dnes za opevněné město, za železný sloup a za bronzové hradby proti celé té zemi, proti judským králům a proti jejím knížatům, proti jejím kněžím i proti lidu země. Budou proti tobě bojovat, ale nepřemohou tě, protože já jsem s tebou, je Hospodinův výrok, abych tě vysvobodil. Tady skrze konkrétní situaci, skrze takový fyzický pohled,
Můžeme mít vhled nebo náhled do toho duchovního světa. Si představte, co se tam dělo, o co tam šlo, co říkal Hospodin prorokovi, jaká situace, prostě Jeruzalém, a Hospodin povolal ze severu nějaké pronárody, aby vlastně vykonali soud na Izraeli za to, že oni se odvrátili od Boha a chodili za jinými bohy a tak dále. Ale to, co se tam jakoby před tím fyzickým zrakem dělo. Možná znáte nějakou fotografii Jeruzaléma dneska, kdy z toho starého města, tam je to pořád ještě obehnan těmi hradbami. Ale okolo stojí spousta paneláků a ono to tak jako zapadne, to malé historické centrum do toho prostě velkoměsta Jeruzaléma. Ale představte si, když tam ještě to žádné okolní město nestálo a byly tam jenom ty hradby a ten Jeruzalém byl jenom uvnitř těch hradeb. A kdo jste tam byli, tak víte, že ty hradby jsou jako docela masivní. A to jako nejsou samozřejmě tam ty původní, některé jo, ale ono se tak jako různě měnilo, ty hradby. Ale na tom příkladu fyzickém, kdy skutečně, tam když se zavřela ta brána, jestli jste procházeli někdy tou branou jakoukoliv v Jeruzalémě, to je masiv kamenné a je to hrozně tam složité se dostat. Když se zavřela ta brána, tak tam prostě žádní nepřátelé nepronikli. A na tom fyzickém tam ukazuje Hospodin tomu proroku to duchovní. Že on, Hospodin, je sám hradbou, k tomu dojdeme, hradbou kolem svého lidu. A když ten, teďko předběhnu trošku, a když sám ten lid tu hradbu si nezboří, tak přes tu hradbu nemůže projít žádný nepřátel, nepřítel duchovní. A na tom fyzickém prostě ukazoval Hospodin Jeremiáši to, co se děje v tom duchovním světě. A my to před sebou jakoby nemáme. Nedávno jsem viděl nějaký takový polohistorický seriál o Praze, kde vlastně ta Praha byla taky obehnaná, ta stará Praha, obehnaná hradbami. A s velkou slávou tam zrušili ty hradby a začali stavět vinohrady. Jo. Mikulov taky, historické město. Tam prostě ještě jsou zbytky těch hradeb. Plzeň, z Plzně pocházíme, tam jsou taky prostě hradby okolo toho centra. Ti lidé to dřív měli před očima, my dneska ne, satelitní městečka, jo, je to takový rozplyzlý všechno. Ale já vám chci tady ukázat to z toho biblického pohledu, to, co funguje pořád, i když my fyzické hradby nemáme, ale v duchovním světě to funguje pořád. My si maximálně tak oplotíme svůj domeček, že jo, nějakou hradbičkou, ale to se vůbec nevyrovná těm hradbám. A skrze tenhle pohled, ty duchovní, nebo ty fyzické i duchovní hradby, tak vám možná vyskočí už na začátku ten úkol, který Bůh dal člověku. Co řekl Adamovi Bůh? Aby tu zemi obdělával a střežil. A to, když prostě, a to bylo ještě před pádem jeho, a už tu zemi musel střežit. Natož pak, když potom to zlo tady na té zemi začalo působit, dalo by se říct, jako v plnosti. Z toho vyplývá prostě jeden závěr, o tom mluvila už Pavlína, že jsme tady v neustálém boji. A to, dokud tady budeme, dokud bude země existovat v tomhle stavu, jakým je, tak prostě jsme v nějakém duchovním boji. A k tomuhle boji nás Bůh vyzbrojil. Asi znáte všichni boží zbroj, že máme. To je taková ta individuální výzbroj. Ale teď chci mluvit o tom, co Bůh nám dal ještě daleko víc, a to jsou ty hradby, které on staví okolo nás.
A dokonce nám dal takovou moc, že my máme moc ty hradby stavět, ale taky bořit. Jako jenom v odbočí možná vám vyskočí, že je napsáno, že ďábel vystavil hradby okolo mysli nevěřících lidí, aby jim nevzešlo světlo evangelia. A my máme právo a moc tyhle hradby bořit. Božím slovem, modlitbou. Je prostě úžasný. Ale chci se vrátit k tomu, aby jsme nebořili ty svoje vlastní hradby. V žalmu, tam se hodně David tam vyznává o tom, že Hospodin je jeho štít nebo pavéza, nebo taky hrad. A slovo hrad, stejný základ jako hrad by, jo, něco ohraničené nějakou pevností nebo něčím pevným. Žalm 144:2. Mé milosrdenství a má tvrz, můj nedobytný hrad, můj vysvoboditel, je mi štítem, u něj hledám útočiště. On mi podrobuje lid. A Izajáš 60:18, tam je napsáno, ve tvé zemi již nebude slyšet o násilí, na tvém území o skáze a pohromě, své hradby nazveš záchranou a své brány chválou. To se mluví už v 60. kapitola Izajáš, tam už se mluví o tom novém Sionu, o tom o nás. A je tam napsáno zvláštní věc. Své hradby nazveš záchranou a své brány chválou. Záchrana je spása, jinak řečeno, to je pořád stejné slovo. My jsme spaseni a to je hradba, která je okolo nás, aby na nás nemohl nepřítel. Je to, proč jakoby takhle srovnávám náš život a nějaké opevnění města? Protože právě v tom Jeremiáši tam je napsáno, znova si to můžete vybavit, to je Jeremiáš 1. kapitola 18. verš. A já, hle, dal jsem tě dnes za opevněné město, za železný sloup a za bronzové hradby proti celé té zemi, proti judským králům a proti jejím knížatům, proti jejím kněžím i proti lidu země. My, když jsme spaseni, když to takhle řeknu jednoduše, tak žijeme v Boží ochraně. Ale to není jenom nějaká fráze. Ono v tom duchovním světě skutečně okolo nás jsou vystavené hradby. Když si to představíte, já se vždycky představím takový, jako Bůh je světlo, z jiného pohledu. Jo. Bůh je světlo a prostě to světlo na nás dopadá jako kužel. Si představíte na jevišti, na pódiu, v divadle, jak jsou ty bodové reflektory. Že tam úplná tma, teďko ten bodák se rozsvítí a tam je nějaká postava a je přesně v tom kuželu ohraničený. A přesně tohle je místo, kde jsme naprosto v bezpečí. Kolem nás je hradba, dokonce to tak i vypadá, že to jakoby odděluje to světlo od té tmy úplně jako skoro hmatatelně. Ale je jenom na nás, jestli jako z toho kužele vystoupíme, ten kužel je tam pořád, to světlo je tam pořád, ta ochrana je tam pořád. Ale je to jenom na nás, kde jsme. To je naše volba. To nám Bůh nechává pořád, tu svobodnou vůli se rozhodnout. Budeš chodit se mnou? Tam jsi v bezpečí. Ale můžeš jít jinam. Ale tam já nepůjdu. Jestli je to něco, s čím já nesouhlasím, říká Bůh, tak já tam nebudu. A tam už okolo tebe žádná hradba není. To, že nás Bůh učiní jako opevněné město nebo jako hradby, ještě neznamená, že to tak jako funguje samo od sebe. On tam právě je potřeba to naše přičinění.
My máme spasení, máme ho zadarmo, ale největší boj je v tom spasení se udržet. To je jenom prostě vstupní brána do spasení, do Božího království, ale pak už to nechává Bůh na nás, to je to úsilí se tam udržet. My nemusíme bojovat o spasení. Největší boje svádíme sami ze sebou. Aby jsme překonali právě tu naši starou přirozenost a zůstávali v tom Božím. V určitých právě těch postojích našich můžeme působit jako právě to město bez hradeb, anebo jako s takovými nepříliš pevnými hradbami. Takže jenom pár takových bodů, co nás ohrožuje, čím působíme proti tomu Božímu plánu, čím vlastně nebudujeme ty hradby, ale naopak je boříme. Přísloví 25:28, to už vás možná napadlo, je jako zajímavý verš, takže přísloví 25:28. Jako pobořené město bez hradeb je člověk, který se neovládá. Takže, jo, a zase z druhé strany se na to můžete podívat. Ovoce Ducha Svatého, čím to končí? Tam je devět ovocí, které tvoří ten hrozen toho jednoho ovoce Ducha Svatého. My známe, že jo, samozřejmě ty první. Láska, radost, pokoj. Pak je tam trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. To je přesný opak toho, který se neovládá. A v praxi to vypadá jako město bez hradeb. To znamená člověk, který je vznětlivý, který prostě nedrží na uzdě své emoce, tak boří ty svoje hradby, nebo ty boží hradby té ochrany kolem sebe. Je to drsné, jako si řeknete, ale já za to nemůžu, že já jsem tak stvořený od Boha, emotivní a extrovert a já nevím, co všechno. No, tak potom pros Boha, aby prostě v tvém životě se projevovalo ovoce Božího ducha. Nic jiného ti neporadím. My flegmatici to máme lepší teda, my zase máme jiné nevýhody, ale je to samozřejmě i o tréninku. Sebeovládání je to, co prostě vám nebude bořit tu hradbu, která je okolo vás jako bezpečí. Za druhé, jestli si vybavujete ještě z toho Jeremiáše, tam až na člověka padá hrůza. Když si uvědomíte, jaká moc je ve vašich ústech. On to tam říká, prostě já pošlu svoje slovo, když to budu parafrázovat, ty ho řekneš a prostě ono se to stane. Jsou tam jenom takový trošku podmínky, na které někdy zapomínáme, že to je Hospodinovo slovo, za kterým on si stojí. Nejde to, že budete stát před zdí a budete do ní říkat, co budete chtít a ona spadne. Jako v Jerichu. To prostě musí být Boží slovo, který on pošle. A on tam říká, a já si za tím stojím. A to je přesně to, co říkala Pavlína v tom úvodu. To je na nás. Představte si to, co Bůh říká Jeremiáši jako prorokovi. A v té době to bylo vzácné, že jo? Proroctví nebylo až tak časté a Duch Svatý sestupoval na krále, na proroky, aby Bůh dával prostě to svoje slovo mezi lid. Ale dneska my máme Božího ducha a apoštol Pavel, když tam mluví o duchovních darech, tak říká, ale já toužím potom, abyste všichni prorokovali. A to proroctví není věštění budoucnosti. Proroctví je, že promlouváte Boží slovo do nějaké situace. A jestli prostě je tady nějaká situace hrozivá,
na celém světě, to je jako, to je úděs. My jsme o tom jako dost diskutovali o tomhle, jestli to vůbec někdy v minulosti jako bylo celosvětově. Samozřejmě byly světové války, že jo, ale některé kontinenty se toho třeba, jako na těch kontinentech to nebylo. Jo? Třeba samozřejmě australští vojáci se zúčastnili bojů, nebo američtí, ale na jejich kontinentech to nebylo. Ale dneska prostě, ta, když to tak řeknu, ta globalizace zasáhla i tohle. A jestli je takováhle nějaká situace, tak kdo jiný by měl mít vhled a říkat tu pravdu než církev? Říkat to řešení. Uzdravení je v Ježíši Kristu. Nic jiného tomuhle světu prostě nepomůže. Je to lék na strach, je to lék i na fyzickou nemoc a je to lék na věčný život. Proč myslíte, že mají ty lidi hrůzu? No, protože se bojí, že umřou. To je ten, jak říká, osten té smrti, to je prostě ta hrůza pro lidi, že umřou a pak už nebude nic. Ale kdo může přinášet tu naději, když ne církev? A to je to, že máme všichni prorokovat. To je to proroctví, že říkáte Boží slovo do situace, která je, a pak si to Hospodin sám ohlídá. To není moje starost, jestli se to stane. Já jenom vyřizuju to, co Bůh k té situaci říká. A říká, že znova přečtu jenom ten 9. a 10. věrš. Pak Hospodin stál svou ruku, dotkl se mých úst a říká, dal jsem svoje slova do tvých úst. A pak ve 12. verši, bdím nad svým slovem, aby se uskutečnilo. Samozřejmě, možná vy starší, myslím, služebně starší, kdo už jste křesťané nějakou dobu, tak víte, že prostě byly různá hnutí, že jo, v církvi, kdy to prostě cokoliv vyznáváte, tak se stane. To není pravda. Stane se to, co řekl Hospodin, a ne, co já jsem si vymyslel. Jo, takže Hospodin, tady je to přesně napsaný, bdím nad svým slovem, aby se uskutečnilo. Ale to slovo přichází skrze člověka. Hospodin už ho řekl, on už napsal Bibli, když to tak řeknu. Ale na nás je, aby jsme uchopili to slovo a poslali ho dál. Jinak se nic nestane. Já nevím, možná, nebudu se do toho pouštět, ale Bůh jedná skrze člověka. Co nám ještě tak může, když si podíváte na tu, na ten oddílek, co nám ještě tak může ty naše hradby bořit? No samozřejmě tam se mluví o tom, o těch obyvatelech Jeruzaléma nebo o Izraelcích. A on tam říká, Hospodin, mám proti nim ty jejich zlé skutky. Fyzicky hradby Jeruzaléma stály. Ale on říká, mám proti ním ty jejich zlé skutky a tím oni si vlastně svým hříchem si zbořili ty duchovní hradby. Že už Bůh rozhodl v tom duchovním světě a pak se to projevilo samozřejmě v tom fyzickém. Hřích je něco, co může ve tvém životě zlikvidovat tu Boží ochranu. A můžete stokrát, když to tak řeknu, chodit do církve, můžete si číst, ale když budete vědomně setrvávat v nějakém hříchu, nebo i nevědomně, a on vám to někdo ukáže, minimálně Duch Svatý, ale když v tom budete setrvávat, pak děláte díry do hradby Boží ochrany, kterou, jak už jste zaslechli, tady jsem říkal, ta Boží hradba je ta spása. To je ta záchrana. A já jsem to vždycky jsem to říkal
když někdo vysvětluje, nebo když se někdo ptá, můžu přijít o spasení? No můžete. Z mýho pohledu tady za sebe říkám, jak rozumím písmu, tak můžete. A kde je ta hranice? No, těžko zjistit, já bych na tu hranici nelez. Protože nikdy nepoznáte, že už je to ta poslední zábrana, kterou prolomíte a už není cesta zpátky. Ten hřích, jako vědomě si držet nějaký hřích, je velký riziko. Já vám neříkám, že v tu chvíli nejste spaseni. Ale jakoby pracujete na tom, aby tam už jste stáli takhle nad nějakou propastí. A je to velice nebezpečné, proto prostě nám Bůh dal takovou milost, že když mu svoje hříchy vyznáváme, tak nám je odpouští. To je taková milost, kterou tenhle svět nemá. Si to představte, jak lidi žijou v psychických depresích, protože třeba v minulosti něco spáchali. Takových lidí je plno. Jo, chlapi, kteří chodí z různých válek, zažívají prostě deprese, protože tam dělali věci, které by dělat ani nechtěli. Jo, to je jenom příklad. Ale my máme takovou milost, to nikdo na světě nemá. Jenom prostě církev, křesťani, když vyznáváme Bohu svoje hříchy, tak nám je odpouští. Nad tím, když se zamyslíte, tak je to prostě úplně něco neskutečného. To není psychická útěcha. To je prostě fakt. On to prostě z vás veme. A je napsáno, že to uvrhne do moře zapomnění, že ani on si to nezapamatuje už, nebo si na to nevzpomene. A tohle prostě je něco, co musíme využívat, aby jsme si naše hradby nebořili. Naopak, aby prostě jsme měli jistotu, že tam ta hradba boží ochrany, boží spásy, boží záchrany prostě okolo nás pořád je. Už jsme tady slyšeli o vděčnosti. Já to mám napsaný z druhé strany. Já tam mám zlořečení. Reptání. To je opak vděčnosti. Jak jsem říkal, ta moc, máme úžasnou moc ve slovech. Ale je to stejný, jak prostě s jadernou energií. Buď to využijete na dobrý, anebo na ničení. Je to úplně stejná síla. A my můžeme stavět svým slovem, budovat, ale taky máme moc bořit. A teď mám na mysli to boření destruktivní pro nás. Jakékoliv prostě negativní vyznávání nad sebou nebo nad okolnostma, nadávání, proklínání, to všechno boří tu boží ochranu. Jsem si právě na tom uvědomil, často přemýšlíme o tom, proč zrovna u nás, myslím tím Českou republiku, proč u nás ta církev tak skomírá. To není teďko negativní vyznávání, to je statistika. Když se podíváte na mapu světa, tak pořád Česká republika tam září jako jedna z nejateističtějších zemí na světě. Je to hrůza. Jo, národ Komenského, Husa. No, jestli ono to není právě tím, čím se tak někdy rádi chlubíme, prostě, že jsme takoví ti švejkové. Ze všeho si děláme srandu, na vládu povětšinou nadáváme, no, já to řeknu, dokonce i Heidrich říkal, že Češi jsou smějící se bestie. To prostě se u nás tak jako ví. A ono to vypadá možná dobře, jo,
A ještě to vezmete z pohledu toho Božího, tak jakýkoliv reptání, jakýkoliv takovýto švejkovatění v určitý vládě, tak působí hrozně destruktivně a okolo té země nejsou žádné hradby. Protože si je sami boříme jako národ. Je prostě, jo, to znáte, já jsem to ani ještě nepřečet, ten verš. Žehnáním přímých nebo spravedlivých se město pozvedá, kdežto ústy svévolníků se boří. Ono není nic mezi tím, prostě buď stavíte, anebo boříte. Buď žehnáte, anebo proklínáte. A kdo zase jiný by měl žehnat té zemi než církev? Protože žehnáním spravedlivých, kteří jsou ospravedlněni Ježíšovou krví, se to buduje. Proto se modlíme za naši republiku, proto se modlíme za naše města, proto se modlíme za naše rodiny, aby kolem toho mohla být ta hradba Boží záchrany. To, co prostě brání nepříteli, aby se tam mohl volně pohybovat, aby se tam mohl volně procházet. Další věc, která působí destruktivně na naše hradby, je lenost. Už tady právě říkala Pavlína. Ta doba je hrozná na tohle. Celé generace dětí leniví. Ne vlastní vinou. To já neříkám, že to je jejich vina. Ale celá ta situace k tomu nahrává. To poslouchám, vždycky máme ve škole poradu a tam prostě zaznívá něco v tom smyslu. No to je hrozný. Ty děti, oni se přihlásí online k té výuce, nezapnou si kameru a pak se jdou vedle dívat na televizi. No, tak jako samozřejmě jsme taky chodili do školy. Si vždycky představím, co bych asi dělal já, jo, kdybych byl na tom místě. Taky bych to asi tak dělal. Ale jenom vám ukazuju, jak probíhá třeba online výuka, jo, v některých předmětech a v některých školách. A co to působí na ty děti? No samozřejmě leniví, že jo. To oni v úvozovkách do školy jdou v pyžamu, že prostě ráno vstanou, jo, v těch 7:30 nebo od kolika mají školu, přihlásí se na počítač a teď tam u toho snídají. No fakt to působí hrozně destruktivně. A zase přísloví. Přísloví 24 od 30. verše. Procházel jsem kolem Lenochova pole, kolem vinice člověka, kterému chyběl rozum. A hle, celá byla zarostlá kopřivami, její povrch byl pokryt plevelem, její kamenná zeď byla zbořená. Ten, kdo je Lenoch, tak jeho zeď okolo jeho teritoria je zbořená. Když jsem to uviděl, vzal jsem si to k srdci. Uzřel jsem to a vzal jsem si ponaučení. Trochu spánku, trochu dřímoty, trochu složit ruce a poležet si a tvá chudoba přijde jako tulák, tvá nouze jako ozbrojenec. Když je to v tom fyzickém, tak je to smutné. Jo, máte místo zisku, tak máte prostě plevel a kopřivy a já nevím, co tam všechno píšou. Ale on to platí i o tom duchovním. A to je právě zase to, co tahle doba působí velké nároky na to, abychom nezlenivěli duchovně. Se nás tady smísejí 30 a dalších 200 lidí má tu volbu, jestli v neděli vstane a zapne prostě ten počítač. A když to trvá měsíc, tak to ještě jde. Ale ono už to trvá rok. A teďko je opravdu zvýšený nárok na nás, aby jsme skutečně byli těmi pilnými a ne těmi línými. Protože když budeme ti lenoši, tak ta naše duchovní hradba se tím hrozně boří. A nejenom ten
ten plevel a ty kopřivy a ty bodláky, když to přenesete do toho duchovního, to prostě je to, co zadusí to Boží slovo, si vzpomeňte na podobenství o rozsévači, a pak to nenese užitek. A je to, přijde duchovní chudoba a nouze. Jo? A kvůli těm rozbořeným zdem, které jsou okolo toho vašeho pole nebo té vinice, tak se vám tam prohánějí po vaší zahradě různý duchové, kteří by tam předtím, ne že byste tam chodili a stříleli je vy, ale kdybyste měli tu hradbu té Boží přítomnosti, tak oni tam ani nemůžou. David to věděl. To prostě on nebyl lenoch. Tady v Žalmu 18. Budu stíhat nepřátele a dopadnu je. Nevrátím se zpět, dokud je neudolám. Prostě měl jasno. Prostě nemůžu být línej, jo. Prostě jinak mě udolají oni. To je pořád to samé. V duchovním světě neexistuje, říkám dost často, v duchovním světě neexistuje žádné neutrální Švýcarsko. Prostě nejde žít v neutrální zemi. Buď buduju, nebo bořím. Buď jsem líný, anebo jsem důsledný. Káleb, o tom už jsem tady mluvil xkrát, v 85. říká, ještě dnes jsem tak silný jako v den, kdy mě Mojžíš poslal. Jaká byla moje síla tehdy, taková je moje síla i nyní. Do boje, i k vcházení a k vycházení. V 85 letech, ještě není, ale už vím, jak to asi vypadá. V 85 letech, potom, když prostě 40 let z ne vlastní viny se trmácel po poušti, předtím dostal zaslíbení, že dostane Hebron. To je kousíček od Jeruzaléma, jako v Judsku. To se nesplnilo. 40 let se trmácí na poušti. A když prostě tam v 85 do toho zaslíbení vejdou, tak by mohl říct, hele, já už jsem v důchodu, dejte mi tady nějaký trošku lepší terén. Ono okolo toho Jeruzaléma, tam jsou ty judské hory. Jo, ten Hebron, to jako není prostě ta nížina, to údolíčko. A víte, co on řekl? Tohle. Já to chci. A oni říkali, no jo, ale jsou tam ty Anákovci. Kvůli těm oni nevešli do té zaslíbené země. Oni říkali, jsou tam obři, oni nás sežerou. A Káleb říká, ne, dej mi to, co mi zaslíbil Bůh, já to chci, já to dotáhnu do konce. Já nejsem líný. No a honil tam ty Anákovce a skutečně je dostal. A pak je tam napsáno, Kálebovi, synu Jefunovu, dal podíl uprostřed judovců podle Hospodinova příkazu Jozuovi, totiž Kirjat Arbu, to je město Arby, otce Anákova. Odtud vyhnal Káleb tři Anákovce, Šešaje, Achímana, Talmaje, z plozence Anákovi. Jo, to byli Anákovci, to byli prostě lidi, kteří byli nadměrného zrůstu, říkali jim obři, pravděpodobně ten Goliáš byl tam z toho nějakého toho rodu. 85-letý chlap prostě tam za ním až plhá po kopcích, až je dostane. To je ta důslednost. Toho prostě, když Bůh něco řekne, ono se to nestane samo. Bůh chce, aby jsme s tím jako pracovali, aby jsme prostě tomu šli naproti a aby jsme to my tou svojí iniciativou jakoby vykopali ze země. Právě ta pasivita může být právě i z takové jako neznalosti nebo nedůslednosti. My si vezmeme nějaký verš z Bible, jako aplikujeme podle našeho nejlepšího vědomí a svědomí.
třeba: žádná zbraň vyrobená proti nám se nesetká se zdarem. Znáte? Aplikujete to? My dost často. Jenže ono to pokračuje. Víte, jak to pokračuje? To pokračuje... Žádný nástroj nebo žádná zbraň vytvořená proti tobě neuspěje. A pak je tam A, to znamená současně A. Každý jazyk, který povstane proti tobě na soudu, usvědčíš z viny. Ty ho máš usvědčit. Bůh ho usvědčovat nebude. Bůh něco připravil a ty do toho musíš vstoupit. Žádná zbraň vyrobená proti tobě se nesetká se zdarem. To je ta boží ochrana. Ale když ty tomu nepomůžeš, že ten ďábel je lhář a bude nás vždycky osočovat, ty když nepovstaneš a neusvědčíš ho ze lži, tak prostě furt bude na tebe donášet. To je jeho práce. On je prostě Satan. To je jako ten, který osočuje, žaluje. Takže vidíte, že jakoby ta pasivita, nebo ta neaktivita, když to tak řeknu, tak může být jakoby i neúmyslná. Jenom důsledně musíme vědět, jak to přesně v té Biblii je, protože znovu se vracím k tomu, když budeme něco aplikovat špatně a nebude to boží slovo, tak Bůh jako to nemůže potvrdit, on to nemůže uvést do života. Dokonce, je to tvrdý, ale přečtu to. Jeremiáš 48:10. Nevím, jestli je to váš oblíbený verš, ale tam je napsáno: proklet je ten, kdo činí Hospodinovu práci nedbale. Proklet je ten, kdo zadržuje svůj meč od krve. My když nebudeme jakoby to vykonávat důsledně, tu práci, třeba to usvědčování, když nebudeme prostě sekat tím Hospodinovým mečem, božím slovem do toho žalobce, tak se to může proti nám vrátit jako prokletí. Ne, že by Bůh jako nám způsobil něco zlýho, ale prostě otevřeme nějaký prostor, kudy právě ten žalobce může žalovat. Takže opravdu je to na nás, to je ta zodpovědnost naše, to je ta naše aktivita a máme k tomu všechny podmínky. Ještě se vrátím k té nevděčnosti, k tomu reptání. V Římanům, listu Římanům, první kapitola hned je napsáno, 21 verš. Ačkoliv poznali Boha, neoslavili ho jako Boha, ani mu neprojevili vděčnost. Nýbrž upadli ve svých myšlenkách do marnosti a jejich nerozumné srdce se ocitlo ve tmě. Tady se mluví o lidech, kteří poznali Boha, ale neprojevili mu vděčnost a tím upadli sami do tmy. Už nebyli v tom kuželu toho božího světla, té boží ochrany, té boží přítomnosti, ale oni si to způsobili sami, to jako lidi často přemýšlí, a Bůh je tak krutý a on to těm chudákům prostě... Ne, oni poznali Boha, ale nevzdali mu vděčnost. To je obrovská zbraň, anebo protizbraň v našem životě, vděčnost Bohu. Prostě jakmile nejsme vděční, tak škodíme sami sobě, protože to samozřejmě jako i boří všecko to krásné, to boží dílo. Dokonce v 2. Timoteovi tam jsou ty nevděčníci, jsou prostě úplně na druhé straně než boží děti. 2. Timoteovi 3. Toto však věz, že v posledních dnech nastanou těžké časy. Nepřipomíná vám to něco? Lidé budou sobečtí,
chtiví peněz, chlubiví, domýšliví, rouhaví, rodičů neposlušní, nevděční, nesvatí, bezcitní, nesmířliví, pomlouvační, nevázaní, hrubí, nepřátelští k dobrému, zrádní, lehkomyslní, nadutí, milující rozkoš, spíše než milující Boha. Budou mít vnější formu zbožnosti, ale její moc jim bude cizí. My když nebudeme vděční, anebo když budeme nevděční, tak můžeme mít nějakou křesťanskou formu, ale nebudeme mít boží moc. To je hrůza. To potom jako postrádá ta církev smysl. Takže vidíte, jak důležitá věc je vděčnost. A jak hrůzostrašná věc je nevděčnost. A ta nevděčnost samozřejmě se projevuje právě tím reptáním. A také nechtějte zkoušet Pána, jako to dělali někteří z nich a hynuli od hadího ušknutí. Ani nereptejte jako někteří z nich a byli zahubeni s houbcem. Tam se mluví o té poušti, že jo, jak tam furt reptali na toho, no přes Mojžíše na Boha reptali v podstatě, jo, pořád reptali, proč nás sem zavést a proč prostě nejsme zase zpátky v Egyptě, kde bylo aspoň to maso a ta cibule. Znáte ty příběhy. A je tam zase přísloví 10.8, kdo strhává zeď, toho uškne had. Furt mluvím o té hradbě boží spásy. A když my tím reptáním, tím zlořečením nebo tím tou nevděčností boříme tu hradbu, té záchrany, tak prostě může had, a vy víte, kdo je had v Bibli, a může do vás pouštět ten jed. To není jako, že prostě vás uškne had a vy padnete mrtví hned. To je prostě ten jed, který zase přichází do toho vašeho života a vy o to víc jste nevděční a o to víc reptáte, a protože jste o to víc nespokojení, to vás normálně úplně ochromí. A pak nadáváte už úplně na všechno. A to je ta situace a tohleto a korona a ta vláda je úplně neschopná. Jako jo. Oni prostě dělají jednou to a koukněte se tamhle, v Německu to mají daleko lepší, že jo. To je hrozná jako paralýza, kterou způsobujeme my sami sobě jako tím postojem. Jednak tím škodíme té zemi a jednak hrozně škodíme sobě, protože potom může had a pouští do nás ten jed. A ještě z toho má prostě užitek a srandu. Co je opak reptání? Martine. A ten se projevuje? Chválou. To je úžasná zbraň, která nám byla daná. Opak nevděku je chvála. Prostě když chválíme Boha za cokoliv, protože všechno, co máme dobrýho, tak je z jeho ruky. Si můžete přečíst v Božím slově. A když ho budete chválit, tak to je úžasná věc. To prostě buduje ty hradby. Znáte určitě Ježíšův výklad toho starozákonního textu, kde je napsáno v Žalmu 8.3. Ústy nemluvňat a kojenců si vybudoval mocný val proti svým protivníkům a zastavil nepřítele planoucího pomstou. Jo, takže budování mocného valu, to znamená hradby, Ježíš vykládá, což jste nikdy nečetli z úst nemluvňátek a kojenců, připravil si schválu. V tom starozákonním textu je, že ústy nemluvňat a kojenců si vybudoval mocný val. A Ježíš to vykládá, ústy nemluvňat a kojenců si připravil chválu. Když si to dáte dohromady jako rovnici, tak vám vyjde, že chvála rovná se mocný val. S těmi, když chválíme Boha, tak budujeme
mocný val proti nepříteli, planoucím pomstou. A on nemůže nic? A my k tomu nemusíme taky nic? My jenom chválíme Boha. A všechno funguje prostě z božího zákona, když to tak řeknu. Proč je do toho světla? Nemůže žádná temnota. Tma nemůže porazit světlo. Ale kam přichází světlo, tak ta tma musí ustoupit. A ďábel tam prostě nemůže do té boží přítomnosti. A když chválíme Boha, tak je tam boží přítomnost. On trůní na chvalách svého lidu. A pak opravdu nemusíme nic a ta temnota ustoupí. Mě oslaví ten, kdo přinese oběť díků, ten, kdo jde mou cestou, tomu dám zakusit boží spásu. Pořád tam mějte prostě hradba rovná se spása, rovná se záchrana. Ještě tady mám samozřejmě zmíněného Jošafata jako příklad. Když Jošafat zjistil, že proti němu jde spousta nepřátel, co udělal? Dostal strach. První, jo, jak to beru postupně. Tam je napsáno, i stalo se potom, že nějaký ty Amonovci a Moábci šli proti Izraeli a tu přišli a oznámili Jošatovi, táhne proti tobě velký dav z druhé strany moře. Jošafat dostal strach. A jak to řešil? Rozhodl se hledat Hospodina a vyhlásil půst. A v tom hledání Hospodina mu Hospodin ukázal, jak to má vyřešit. A on postavil po poradě s lidem, rozestavil před Hospodinem zpěváky a chválili jeho velebnou svatost. Ti chváliči šli před ozbrojenci a provolávali. Chválu zdejte Hospodinu, jeho milosrdenství je věčné. A bylo vyhráno. Prostě ta chvála šla před těma vojákama a ti protivníci se tam nemohli. No, úžasná věc. Takhle, kdyby se vyhrávaly bitvy, jenom si vzpomeňte na ty husity, ne, že bych chtěl nějak vychvalovat husity, ale prostě v tomhle měli jasno. Jonáš. Poslední tady, nebo jeden z posledních, Jonáš. Druhá kapitola. Ti, kdo se odávají klamným nicotnostem, opouštějí svou věrnost, ale já ti budu obětovat za zvuků písně díků, což jsem slíbil splním. Záchrana je v Hospodinu. To byla situace, prostě takhle končí, že jo, ten příběh skoro, ten příběh už byl v té verlibě. A teď tam prostě řeší taky různé věci a pak na konci říká právě toto. Já ti budu obětovat píseň díků, tě budu chválit. A začala to dělat. Hospodin pak promluvil k rybě a ta vyvrhla Jonáše na souš. Prostě najednou se dostal do boží vůle, do boží přítomnosti. A řešení bylo. Do té doby se bránil zuby nechty, nechtěl tam vůbec, že jo. Ne, já tam nepůjdu, Bože. Do Ninive nepůjdu. A když to pochopil a začal Boha chválit, tak si začali dít věci. A poslední příklad, Pavel a Silas, to znáte, se dostali do vězení. Kolem půlnoci se Pavel a Silas modlili a zpěvem oslavovali Boha a ostatní vězňové poslouchali. Náhle nastalo veliké zemětřesení, takže se otřásaly základy vězení. Rázem se otevřely všechny dveře a všem se uvolnila pouta. Chvála rovná se
svoboda, v tom smyslu záchrana, spása. Takže, jenom takové trošku na závěr shrnutí. Nikdo neříká, že dnešní situace, dnešní doba je jednoduchá. Není. Ale my musíme mít na paměti, že v našich ústech, je to náš úkol, to je náš úkol, promlouvat Boží slovo do těch situací. Zvěstovat lidem prostě záchranu, spasení. Prostě tady bylo od jak živa a v dnešní době o to víc. Ale musíme mít na paměti, že aby jsme sami nebyli sobě destruktory, musíme mít v pořádku svůj život před Bohem. Že jakýkoliv hřích ničí to Boží dílo. Musíme mít na paměti, že v našich ústech je obrovská moc, ale jak k budování, tak i k boření. Žehnat místo zlořečení. Musíme mít na paměti, že máme být pilní a ne leniví. Nejenom fyzicky, ale i duchovně. Že máme být aktivní a ne pasivní. A že místo reptání máme být vděční. A to se musí projevit chválou. Já už pozvu sem Martina. A poslední verš, který to všechno shrnuje. Žalm 127.1. Pokud Hospodin nestřeží město, marně se namáhají strážci. Když nebudeme mít ty Boží hradby kolem sebe, tak můžeme dělat, co chceme a ten nepřítel tam může. Ale Boží hradby, Boží světlo, žádná temnota nemůže pohltit. Takže jdeme v praxi budovat Boží hradby. Amen.